Dobrý den, my jsme ze základní školy Dědina, já jsem Maruška, vedle mě je Nelly, Vali, Avda a Dan. S radostí vám představujeme svou prezentaci o inspirativním fotbalistovi a trenérovi, je můj strejda Werner Lečka. Náš pamětník strávil velkou část svého života profesionálním fotbalem. Narodil se v roce 1954 v Hlučíně, kde v 11 letech odehrál svůj první zápas, kterým odstartoval úspěšnou kariéru. Společně se svým týmem FC Baník Ostrava vybojoval 3 ligové tituly. Mezi další úspěchy ve Wernerově kariéře patří bronz z mistrovství Evropy v Itálii a také zlato z letních olympijských her v Moskvě. Werner dostal příležitost hrát ve Francii, kde později vystudoval trenérskou školu. Po zkušenosti s tréninkem dětí a několika profesionálních týmů přijal nabídku stát se asistentem české reprezentace, kde byl 5 let. V letech 2001 až 2003 působil jako trenér 21. V roku 2018 pracuje ve fotbalové asociaci České republiky, aktuálně jako garant profesionálního fotbalu a předává své bohaté zkušenosti dalším trenérům. Příběh pana Ličky jsme se rozhodli zpracovat formou animace. Navštívili jsme proto 2x aeroškolu, kde jsme pracovali pod odborným dohledem s profesionálním příslušenstvím. Za odměnu jsme navštívili státní oblastní archiv. Celý proces jsme si moc užili, nechyběla ani ta dohadování, přesto jsme se všichni hodně naspáli. Získali jsme mnoho nových zkušeností a zážitků. Také jsme se naučili díky panu Ličkovi, že je mnohem důležitější mít kolem sebe dobré přátelé a partnery, než to být sám. Na závěr bychom chtěli poděkovat Pozbelu za příležitost účastnit se tohoto projektu Příběhy našich sousedů. A také paní učitelce Šichové za pevné a vstřícné vedení, paní učitelce Vlastové a Skokanové za cenné rady a v neposlední řadě našemu panu řediteli Dunděrovi ze základní školy Dědina, panu Ličkovi za inspirativní příběh a všem, kteří nám byli oporou. Děkujeme.